Dobrý den lidi. Takže čo vidím z dalšího videa, tohle video bude z Fortnite, jak teďka vidíte, protože jsem se rozhodl, že Kriste, že prostě natáčím moc dlouho, tak jsem se rozhodl, že prostě dneska zahrám Fortnite a prostě si zahrajeme solíčka jako. Není co, prostě jednu hru sol, to nás nikdy nezabilo, ani nezabije. Dáme si nějakou tu hru, vyhrajem to, samozřejmě, že to bych nebyl já, bych to nevyhrál. A to připojování je nějaký dlouhý. No jako, jestli byste chtěli třeba streamit z Fortniteu, nebo ze Subnautiky, nebo z něčeho takového, tak už si můžete napsat mi pod video, nebo mi dát like, uvidím podporu, tak budu natáčet dál Fortnite a tak dále. Prostě už to znáte od ostatních youtuberů, protože se mě pořád opakovat. Prostě dejte mi odběr, abyste mě podpořili a vrhneme se do té hry. A dneska to cítím jako výhru, takže doufám, že to vyhráme. Jinak určitě můžete vědět, že pracuji na jedným projektu a moc často na videa nemám, takže nevím, co ještě k tomu víc říct. Takže nebudou moc vycházet videa, tak jsem si našel čas, takže tady máte to video. Solička. Kvalitní content, nevím co lepšího by jsme mohli najít na YouTube. Jinak pokud se ptáte na mé jméno, tak nevím, neptejte se mě na to, já nevím, proč mám takové jméno. Tak spadneme si do Dusty Depot, určitě známá lokace. Jinak jako season 11 se blíží, takže teďka vlastně čekám, co budou nový skiny v season 11. A jako docela mě zajímá i mapa, říká se, že bude nová mapa takové blbosti, takže mě to hodně zajímá a na meteorit asi to půjdu. No asi ne, nic tam není. Spadnu asi sem. V té čestě tady. Tak jinak, proč mi to tak seká, tak prostě nevím. Poslední dvou mám slabý internet, takže moje vina to není, takže to nehledejte ve mně. Tak. A s tím sekáním už nic nenadělám. Tak jako brokovnici bych taky rád ocenil. Ale. Easy work a jdeme si pro loot. Jako. Jinak docela dobře mi jde Emina na blízku, takže ubírá mega moc životu, jako 44. A neměním důvod, jako proč jako s ní nehrát. Někde bude černo. Ano. Je tady někde. No to jsem jenom znal. Ano, je někde. On bude tady důležitý. Ne, tak kde je? Od něho dostanu být jak svině, už to úplně vidím. On je někde venku.
Nevím, proč jsem to tam házel. Ten je úplně někde v prdeli, to nedám asi. Takže... jo. Tak to je čistka, to je hezká čistka, to si... o, ňam, to je dobrota. To si pěkně dám a... asi tu novou taktikálku si vezmu, nevím. Natěžíme si nějaký to matra, to je základ Fortniteu. Bez matra nevyhraješ to. Ale už jako hoši můžeme to trochu sklidnit. Odkud zase? Odkud? What? Aha. Tak ale teďka mi můžu vysvětlit odkud. Teďka jako třeba vůbec nám tušení odkud ten typ jako střílí. Ale. Ne, ua. Tak to jako... Jako no logik, ale...